Ahoj, vítám dalšího videa. Teďka dneska jdeme na oběd tady do Božka restaurant. A dáme si něco na oběd. Děti chtěli wafle, tak uvidíme, jestli si dají Božka restaurant. Ta bývá vždycky hodně narvaná večer. Má fakt věčně plno a chválí si to, má dobrý hodnocení. Tady je taková hernička, jako nic extra, ale dobrá, že je. Tady takhle kuličky, nějaký houpačky. Tak, ano, sedni. Hezký. Aha. Burger, hranolky, wafle Nutella a wafle Nutella. Dobrou chuť. Tak máme po obědě a cena byla 600 liber i s dýškem, takže 235 korun i Božka. Je to vlastně u bowlingu a tady máme náš Lotus na konci, takže kousíček. A teďka jdeme domů, převlíkneme se, dáme plavky, vezmeme věci na plavání, vesty a jdeme na moře. Tak pojďte s náma. Tak po Božce jsme vlezli ještě do spinneru, Spinejsu. Vzali jsme tortily, ty jsme v Gomle nenašli. Tam jsme nevěděli, co kde hledat a hranolky tam nebyly a tady ty chceme. Tady ty tenký hranolky jsou nejlepší. Teď závod! Vojta! Mamka ve vedení! Jedem! Tak vyrážíme na moře. A kam jdeme? Zahrajeme se všechny závody k našemu leháku. A teď? Tak, ano. Vojtíšek plavá. Ano, já tě slyším. V klidu, už to máš připli. Nemám to připli. Máš? Tak plaveme za mamkou a za Fílou. Jdeme tam, dopředu. Ne, já jdu s tebou. Všichni plaváme. Stavítka. Na to 4. No tak on je daleko. Tak dělej. Tady nemůžu nechat Vojtu. Vojtík plave. Jak to jde, Vojto? Dobře. Uplavám, vidíš? Vidím. Proč to na souši? Co se děje? Bolí tě něco? Bolí kolínko asi. Tak já ho táhnu na souš. Tak běžte na souš. Tak čau. Vojti, půjdeme na bojky? Neboj se mnou na souš. Jdeme na bojky? Jo. Tak jedem. Tak jdem. Jedem. Tam jdem přejdu a tak nám připasí, jo? Tak Vojtišku, plavej. Ne, to Zvládnem to? tam. Tak já ti budu pomáhat. Jedem na bojku. Jedem na bojky. Mamce? Tak dneska asi bojky nedáme. Tak zítra. A Vojtíšek se jde potápět. Že, Vojti? Koukat na rybky.
Jestli uvidíme stejný, jak jsme viděli v akváriu, že? Uvidíme. Filipek už je na lehátku, zakrytej, bolí ho něco odřenýho. Můžeš, potopit hlavičku můžeš. Potop. Jak to, že nevidíš? Potop hlavu. Potop hlavu. Můžeš dýchat, neboj se. Potop. Tak běž plavat. Běž plavat. Dívej, Vojti, já položím kameru a ty mi ji vylovíš. Vylovil. Držím ruce. Viděl jsi ho? Vojtíček už tady sám šnorchluje. Šikula. Tak, dnešní moře za námi. Vojtíšek si krásně zašnorchloval. Filipek dneska nic moc. Že, Filo? Ani bojky jsme nedali. Ne. Tak zase příště. Takže už mě to červenýho mámka říkala, že jsem si oškrábl. Štípan od komára. Jo, ale ne, oškrábl. Takže něco červeného na noze, tak to ve moři štípalo. Ale objevilo se mi to tam. Objevilo. Tak jo. A Vojtíšek šnorchloval, že? Viděl jsi rybičku nějakou? Jo. Jo. Nemo. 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 Žraloka. Nemo. Žraloka. Krokodýla. Ne. Želvu. Želvu. Krokodýla. Ne. Krokodýla. Tak jo. A uvidíme, co večer, no. Myslím si, že dneska už nic nezvládneme, ale uvidíme. Co bys si skoupil? A na tom bys vozil bráchu? Jo. Jdem. Tady už. Mamša už se připravuje na noční život. Na co? Vždyť to je jakási malá, rozbitá už. Pojďte, jedem. Tak máme další den. Včera už jsme nikam nešli. Filipek měl karambol včera z moře, když jsme jeli na kole, spadl. Takže už jsme nikam večer nešli a léčili jsme nohu, že? Snažili jsme se vytáhnout kamínek. Ahoj, takže máme nový den. Ano, nešli nám vytáhnout ty kamínky, že? Tak jsme je tam nechali a uvidíme, budeme to kontrolovat. Že? A teďka jedeme, kam jedeme? Kdo ví, kam jedeme? Teďka jedeme do Hurghada City Center a děcka chcou jezdit na tom ledě, tam na těch vozítkách elektrických a pak herníčka, že? Voláme Ubera, čekáme na Uber a jedeme. Ubřík je tady, Nissánek, pojďte. Pak budeš ty, Filipku, vepředu, jo? Tak jdeme. Thinking that you come around.
domů. Dáme tyhle tohle domů. Tak, já jsem tady. Hurghada City Center. Kupřík odjíždí a my jdeme. Možná první ještě obchod dáme, koupíme nějakou snídaní a potom nahoru do herničky. Jsme vešli do Carrefouru, tak kdyby někoho zajímalo, jak to tady vypadá, tak v předchozím videu jsem natáčel tady z Carrefouru. A už to natáčet asi nebudu, nemělo by to smysl, ale mají tady od televizí, ledníček, praček, komplet, cokoliv. Cokoliv si přejete. Máte každý 3? Kluci nakupují. Podržíš mi to. Podrž mi to, prosím. 12,90. Já ti to nedám. Tak svačinka nakoupená, jdeme nahoru, sedneme s nimi a pokračujeme. Vyskakujeme. Už jsme tady. A už jsme tady. Všechno sladký Tak, věci. tady máme svačinku. Tady jsme u herničky. Tady máme krásný hotel Hilton a moře. Si něco jednu věc. Kousni do něčeho. Tak jdeme na to. Proč? Aspoň jednou. Tak. První tady hernička. 15 minut 50 liber. Už tady běhají. Mama, Ano? jenom tady byl. Byl. A já tam chtěl. Může se vysnout. Hernička. U konce a jdeme na něco dalšího. Teďka autíčko. Já budu víc. Chvilku bude Vojta řídit a pak bude Filda řídit. Vojto, jaký to je? Dobrý. Dobrý. Filo, dobrý? Je to nuda? To je pro mrňata, že? Tak, autíčko už jezdí prázdný, to je pro mrňata. Tak a jdeme na autodrom. Kdo bude řídit? Modrý. Pozor, Já Vojtičko, na budu prsty. řídit ty modrý. Modrý. A já chtěl žlutý. Co? Srážka. Tak, máme po autodromu. Teď jdou trampolíny. Trošku si odpočali a můžou jít skákat. Tady to je 15 minut 60 liber. Vylezte, kluci, pojďte Děcka, skákat. kde jste? Vojtíš! Není tam horko? Honem skákat. Wow. Já taky umím dělat. Filipek? Wow. A jdem. Mama jsem se zlomil kolena. A skáčem. Můžeš. Jo! Wow. Šikola. Jsem jako vyházím. Tak jo, tak val.
je u konce. Takhle ti šlápl na nohu? Tak pojď. Bye bye. A jdeme ještě teda na tu klusnou podlahu, na ty elektrické autička. Driftující. Snad tam někdo bude u toho. Tak, tady. Ice World. A kluci už si vybírají A když došáhneš nohama. nějaký vozítko. Jak to barevný? Tam to hned. Ty vozítka stojí o 200 liber na osobu, nevím na jak dlouho. A vlastně se tady dají i klasický brusle na zimní bruslení. A dá se tady bruslit. I kolečkový brusle. Tak kluci už jezdí. Jeď! Vojtíšek sotva došáhne. Vojti, opatrně, jo? Tak 10 minut 400 liber. Vojto, ty jsi blázen. Jeďte. Vojto, ty jsi fakt pakoš. Blázni. Tak, tady mají takhle vozítka. Hele, hotovo, konec. 10 minut u konce. A máme hotovo. Tak tady ukončíme video, děkujem, že jste se koukali a zase u dalšího videa. Tak ahoj. Ahoj.